Zdraví vás, Malder, u dalšího dílu na hru Trine Enchanted Edition. V předešlém díle jsme se malinko trápili v Evil Tower, nebo spíš těch spodnějších patrech, kde byla Forgia, ale nakonec jsme to tak nějak společně překousli. A teďka nás čeká další pokračování, takže vydáme se dále. Žádnou lahevičku jsem tady neviděl. Ježíš, co to je za fešáka? Ty vole, to byl smrťák, ale jak byl dobře udělaný, co? Aj, začíná se zvedat láva. Takže fajn. Zdá se, že tady budeme mít trošičku časovečku. Tak. Tamhle máme nějaké experience spotky, zdá se. No, tak teď jsme teda docela hezky hapali. Zdá se, že tady pan Mák nám to nedá jen tak zadarmo, nebo smrťák teda. On nám tady furt kástí nějaké sračky do cesty. Dobrá, tak tady jsme se dostali, no. Hukneme to. No, tak tady to nehukneme. Teď nás zachránil náš artefakt. Ty brdě, to je docela peklo. Takže hlavně s rozvahou, hlavně s rozvahou. No, což nedělám zrovna. Tak, tady potřebuju rozstřelit tohle. Co je tady dál? Co je tady dál? Rychle, rychle, rychle. To je ono. Hop, hop, hop. Dobrý, zatím je to v klidu. Není to tak zlý. Ho, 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 ho. Ten mě teda dobře vyndal. Ale tady je zelená ta. Tak tohle je vyloženě závod s časem, no. Buď přežijem, nebo ne. Hele. Dobrá, lahvičky si nazbírám potom. Teď je to jenom o tom survivalu, ne? Ty brďo. Zastav se malinko. To je vončo. Jak to tu lahev? No nic, nemůžeme chtít všecko, že jo? Tak a teď budeme jenom doufat. No, oh, ježišmarja, to jsou nervy, ty. Au, to bolelo. Tady s mágem trošičku odstraníme zbytek, jestli to přežijem. No, tak tohle je nepříjemné, tohle je nepříjemné, ne! No, tak. Jsme v háji. Dámy a pánové. No, tak úplně v háji nejsme, no. Ještě tady furt máme šanci. Ta láva je dost dole. Dobrá. Fokus, fokus, hlavně fokus to chce. Dobrá, tak jsme zase tady. Takhle mága, trošku to upravit. Tady to taky malinko upravit, to je vončo. Jo. A checkpoint, nádhera. A tamhle jsou ty artefakty ztracené. Wow. Dobrá. A
se bojím k němu skočit úplně, to je... A koukám, že se nemusím bát. Dobrá, jeden je tuhej. Naštěstí tady máme to, aha. A my se potřebujeme dostat nahoru, to znamená... Pojď, pojď, baby, už to skoro bude. Jo. Completed. Výborně. Takže s tím artefaktem, co máme, jsme získali další dva. A tady je smrťák. Ohohoho, dobře ho uzemnil. Jo, takže on v sobě měl nějakou energii schovanou. Artifact slowly restored the balance of the world. Life and joy returned to the kingdom. Pomalu obnovil rovnováhu. A new king was elected. The new king offered rewards to our heroes. Král, the knight refused to become the king. Který odměnil naše hýry. Instead, he finally followed his father's hopes. Dali mu nějaké tituly. Other passion, that of food and ale. He became the king's royal ale provider. Ježišmarja, co to je? To je ženská? To si děláš prdel. The thief was offered riches beyond her wildest dreams, but she felt a longing to go back to the forest ruins. The king granted her wish and gave her reign over the forest, where life slowly returned, restoring it to its former splendor. As for the wizard, takže Rovna zůstala, má nějaký panství v lese. He wasn't sure what it was, but saving the kingdom certainly helped. After being married a few years to a lady named Margaret, she gave birth to triplets. A charmed moment, many said. We also do not know whether the father felt pride, shame, or both. When each of his children mastered the fireball before the age of one. But despite everything, they all lived happily ever after. Tak, dámy a pánové, zdá se, že Trine Enchanted Edition jsme pěkně prolítli od začátku až do konce. Já jsem si ho užil opět, tentokrát v grafickém novém kabátku. Věřím, že v multiplayeru to může být naprostý luxus. Doufám, že jste si to i vy užili, tak jako já. A v nejbližší době budu točit samozřejmě pokračování této skvělé hry, to znamená Trine 2. Možná hnedka po týhle uvidíme. Ještě tam necháme hrát soundtrack a necháme dojet credits.